na to tak pitomne taký vodleb ten hrek, když to má přilepený. Dívej se tým pitom černo, podívej se na mě kouříš, koukni se na to, jak to vypadá ty zásilny. Myslíš, ty mě s těma zásilnama pomůžeš, nepomůžeš mě vůbec nic. Přijdeš domů, jenom se rozsadíš, takhle kikně a koukáš, abys mohl škrtat ty svoje sportky, blbý. Jak to tady může vypadat potom, jak rádu má sousi, když mě nepomůže, ale ani trošku, ty nemě jdeš do sklepa, abys mě přinesl hůl, abys mě naštěpal dřivo, nic. Co má člověk dělat? Potom, jak si chodí stěžovat do výčepu, ke kamarádům, co mám dělat, no? Nic. Nic, žena jako časovaná mina, nechat vybouchnout, pak odklidit trosky a čekat na druhý výbuch.